Vítejte! Dneska troubu zapínat nebudeme, protože si připravíme nepečené cukroví. Budou to sněhové královny. Recept z mojí nové kuchařky Helenčino pečení Vánoční kouzlení, která právě vyšla a kterou koupíte jak v knihkupectví, tak na mém webu helenčinopečení.cz. Tam také najdete dárkový box s 5 kuchařkami Helenčino pečení. Cena je za 4 a 5. knihu dostanete zdarma. Myslím si, že právě tohle by mohl být výborný dárek pod vánoční stromeček pro nějakou šikovnou pekařku. Na sněhové královny potřebujeme 90 g moučkového cukru, 200 g mletého kokosu, 50 g bílku, 10 ml rumu, 100 g mletých piškotů, 50 g mletých vlašských ořechů, 70 g másla, 20 g moučkového cukru, 10 ml citronové šťávy, máslový krém a cukrářské zdobení. Z kokosu, cukru, bílku a rumu vypracujeme kokosové těsto. Vkládáme do cukrem vysypaných formiček a vyklopíme. Necháme do druhého dne zaschnout. Z piškotů, ořechů, másla, cukru a citronové šťávy vypracujeme ořechové těsto. Mezi dvěma mikroteny vyválíme a vykrojujeme kolečka, která necháme také do druhého dne zaschnout. Slepujeme máslovým krémem. Zlehka pocukrujeme. Zdobíme sněhovými vločkami a cukrovým máčkem. Návod na sněhové vločky a postup na máslový krém najdete mezi mými videí. Pokud se vám toto video líbilo, budu ráda, když ho budete sdílet a lajkovat. To je pro dnešek vše, těším se na vás příště, mějte se krásně a pečte, tvořte, bavte se.